A máte rád Česko? Objíždíte třeba pořád ta místa z mládí, kde jste začínal na těch skalách, horách případně? Hele, projezdil jsem se křížem, krážem svět. Ale stokrát, já to nebudu přehánět, ale jenom výprav jsem si udělal 50, který jsem si vymyslel, realizoval a dělal nějaký cesty, které jsem si načetl z knížek, že se dělají prostě nový kroky do neznáma. Od Antarktidy, Jižní, Severní Ameriky, po ty asijské velehory. Jo. A teďka, takže do Česka už to, ne. Když si to vlastně shrnu, já už nemusím vyjet nikam. Tady máme dobře. Ta naše malinká zemička, která se nazývá Česko, je nádhernou zemí s výbornýma lidma. Bacha, jako my si nasazujeme psí hlavu a pořád se podceňujeme. Kulturní země to je. A jsme dobří, jako. A máme tady prostě to přírodní bohatství. Na všech možných koutech téhle krajiny, která nazýváme Česko.